Je za 5:08 a to je čas na vaše pravidelné VIP zprávy. Vítejte, dobrý večer. Olympijská vítězka Eva Samková je už několik dní ze Soči doma. Dnes uspořádala setkání s novináři a podělila se o zážitky z olympiády. Víme, co na její vítězství říkají nejbližší, nebo jaké přání se jí v Soči splnilo. Držitel Zlatého glóbu a žhavý kandidát na Oscara, herec a zpěvák Jared Leto, koncertoval v Berlíně. A my pro vás máme s tímto miláčkem ženského publika rozhovor. Poskytl ho těsně před koncertem spolu se svou kapelou 30 Seconds to Mars naší reportérce Báře Hlaváčkové. Kate Middleton prochází náročným výcvikem. Do parády si ji vzala samotná Alžběta II. Královna učí mladou a původem neurozenou Kate tomu, jak se má správná dáma v královské rodině chovat. Kate a William se totiž brzy vydají na oficiální návštěvu Austrálie a Nového Zélandu. A co tam máme dál? Kapela Lake Malawi odehrála svůj první pražský koncert. Pokud vám tohle jméno zatím nic neříká, mám pro vás malou nápovědu. Albert Černý. Právě tento frontman bývalé skupiny Charlie Strait má Lake Malawi na svědomí. Kateřina Kristelová má v poslední době smůlu na partnery. Po rozchodu s moderátorem Kazmou se dokonce začalo v kuloárech spekulovat, že více času teď tráví s Janem Kočkou. Moderátorka to sice popírá, ale její tajemný úsměv vám leccos prozradí. Podívejte se na reportáž Lenky Špilarové. Zakladatel legendární taneční skupiny Lord of the Dance Michael Flatley je v Praze. Přijel se podívat, jak to tanečníkům jeho souboru jde. A my jsme ho při této příležitosti odchytili a vyspovídali. Samozřejmě hlavně o tanci, ale nejen o něm. Tomáš Klus se dnes na sociální síti pochlubil videem, ve kterém sedí naturka na dně moře. Na první pohled to vypadá, že zpěvák medituje a že tak pokračuje ve svém, jak sám říká, návratu k přírodě. Podle odborníků to tak ale rozhodně není. Podrobnosti zjišťovala Aneta Kárná. Hned po VIP zprávách si nenechte ujít americký akční film Rychle a zběsile Tokijská jízda. Mladý závodník prchá před vězením do Japonska, kde se připlete k nelegálním závodům driftařů. A aby toho nebylo málo, zamiluje se do přítelkyně současného krále driftu, který je navíc napojen na japonskou mafii. To musíte vidět.